Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa ze hry Farming Simulator 2019 ze starých strojů. A je tady se mnou Eskimačka. Čau. No a jdeme něco prostě dělat tady. V tom hrál jsem za kamerou, takže nebo prostě jsem odvez tam ty stroje, co jsme nakoupili na ty krávy. Toho dáme orát. Jo. Ještě jsem, nebo Bagříka, to jste asi možná viděli, jak jsem kupoval. A stáhl jsem ještě jiný mod. Na tady ty silaže tam je siláž i tráva, protože kdyby jsme dělali, nebo prostě ta krmná směsná dávka, a kdyby jsme dělali tu kukuřici nebo tu siláž, tak bychom měli málo sena. Jo, tu ještě tady dáme to. Vysypeme kombajna. Juj, to se nepovedlo. Tady toho dáme sklízet, nebo až se vysypá. Tak, s tebou trochu popojedám. Ta jedna kráva, jo, a spodmítal jsem nebo skultivoval tady to pole. Že to pak dáme zasejt tou trávou. A teď koupíme motorku. Takhle to ne. Necháme takhle. To nechci. Čekejte chvíli. Jo, dobrý. Koupíme k tomu sidecaru. Připojíme. Jo, to je dobrý. Ježíš, ona souvá hrozně pomalu. Kde je zase blokovaný? A ježiši. Já tě musím jít vlastně vyvést.
No, lidi, počkejte chvíli. No, nemusíte čekat. Takhle odvezu. Jedem. Ještě špatně jsem ho tu zaparkoval. Tady s tebou takhle zaparkoval. Sidecaru hodím sám. Nechám takhle. A tady, no, to nevemu za tady, to já to vemu za bagříka. Jak je zase blokovaný? Ale nejseš blokovaný. Mu za bagříka. Ten sběrák. Sjedu s tím pro trávu. Tady. O, ta je drahá docela. Že by byla levná, to není. Sypej rychlejc. A jo, to je náhodou dobrý. $517, to není tolik. Jsem myslel, že to bude třeba tak 2000. No to není tolik. Tady to starání si musel ty krávy postarat, siláž nemám. To vysypu, se kouknu na krávu. Už mají plný, jo. Slámu nemají žádnou, tu budeme dělat potom. Tak udělat třeba 3 tady ty sběráčky. Víc ne.
Počkejte chvíli. A nebo lidi, počkejte ještě, já tu koupím tady. Slámu, aby jsme ty krávy mohli udělat. Nebo slámu tu taky asi budeme kupovat. Ale pak budeme dělat tu siláž. To bychom taky mohli kupovat, ale nebudeme kupovat všechno. Bychom si mohli udělat kravičky. Tak je koupíme. Kolik? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 1, 1. Si koukneme, kolik jich mám. 2, 3, 4, 9, 10, 12, 14, 19 krav, jo. Tak jim doplníme to. Dávku směsnou. Ty toho se žerou tropet víc, ty krávy. Počkej, zkusíme to napustit do žíca. Jestli to půjde. Jo, ono co jde. Gčko. No. Rko. Já teď vemu s tady tím kopedem na stranu. A ještě tady vememe tady toho. Nevím, jak tenhle díl bude dlouhý, ale nějak dlouhý být musí. No. Já snad na to koupím Tatru, nebo já nevím. Na to krmivo. Protože tohleto budu vozit hodně, anebo to zkusíme udělat na opak. To budeme vozit takhle, jestli to tam půjde teda. Nejde to tam. Tráva. Tak, vemu tohodle a jdu to tam nasypat. A máš na ty krávy vlastně peníze? Jo, mám, jsem je koupil už. Jsem ještě neřekl. Napustíme sem sedožičky.
Jako, nevím, jestli to je úplně reální ty textury, ale asi ne. A až budeš velký, tak to taky takhle budeš stýpat dolů, myslíte? Vememe tohleto, dovezeme tam trávu. Už jsem pochopila tvůj životní systém. Když přivážíš To je dobré. trávu a tam je On už je plnej, nebo co? Tebe dáme na chvíli, aby si jel. Ježišmar. Ježiši. Dáme nasypat. Tady vemu tohodle toho. Ježiši, co to je? Tady ten bagřík je silnější než ten traktor, ale no, a jedno, ne? Já bych tu dal malej střih, než to nakrmím. Tady ten seje, tady tento seje rychle, ale... No, teď jsem toho moc neudělal, dám novej střih. Hej lidi, jako já zapomněl, že nemám kukuřici, tak já to koupím a pak to prodám prostě. Pavla? A když toho zaměstnance dám přímo jakoby sem třeba, aby začal už svíst, třeba takhle doprostřed, No, tak on mi začne vprostřed. no, Já myslela, že není tak blbý, on je blbej. ale je chytřejší než ty. Já se prober. S tebou musím ještě popojáct. Tak se podíváme na to. Já to pak prostě prodám, protože já bych jim nemohl dát silář. Tady se taky musí něco říct. Štěstí. No, my to zase, nebo R. Pak už se o ně bude starat lehký, ale pak ještě musím udělat tu kukuřici. Dělám pak kukuřici a to pak už jenom budeme přikrmovat, to už pak nebude složitá. Lidi, už dodělávám poslední ty, skoro, ještě pak slámu navozím. Jo, a můj pitomý zaměstnanec taky už bude do malinky. Květla, lidičky. Ne. Eskimačka taky hraje farming, ale na mobilu, jo, takže to. Tady to odpojím. Tady to odpojím.
A teď ještě... No, jeden vozík. 20 000 tý siláže jim tam hodíme. Ono se to plní hrozně pomalu. Třeba. To siláž. Jo. To pak prodáme, protože já tu siláž sečeme trávu a budeme jí mít hodně, takže. Háčko skoro plný zásobník, jo. S tebou ještě rychle si jdeme provodu tamhle. V příštím díle uděláme tu trávu, posečeme. To už by se pak zase mělo sklízet, ale nevím to jisté úplně. To už stačí. Tak. Sjedeme tam, tohle bude poslední. A pak už to asi ukončím. Tentokrát to bylo taky starání o krávy. Hodně jsme se starali o krávy teď. A v příštím díle se bude sekat a nahrabovat. No, dobrý. To zastavíme, no to už je. Ono to vyšlo přesně. Skoro. Voda. A teď jdeme navozit slámu ještě, jo, no. Jsme utratili 5 000. Dost. Já bych dal zase střih na chvíli. Tady máme plný kombajn teď. Ježiši, to si zase rozjedeme. Ne, ono a ještě mi to nevyjde. Jsem taky amatér. Já jdu pak dělat úplně stejný věc jako Že? No, to sežral dost nafty. Jako, neříkám, že ne. Tebe na chvíli zapíchnu tady. Se nezblázníš, tady vemu. Tady ten setor hrozně žere. To bylo skoro plný, ta nádrž, už je tam skoro jenom půlka. Já nevím. Čekejte lidi, chvíli. Jsem viděla. Jo, teď natáčím už 23 minut. Tady. Čas. Já bych to teď stříchal, uvidíme se až na konci videa. Takže tohle bude konec videa. Takže dávejte lajky. Pokud u mě nemáte odběr, tak se ho zaklikněte i se zvonečkem, aby vám neuniklo žádné nové video. A čau. Čau.